Ještě si vyfotíme tlačítko, zavostříme. Připravte se, jdeme na to. Můžete. Pardál Svobodín je na trati. První překážka bez problémů, jako již tradičně. Uvidíme, jak on nám odladí zvuk na překážce druhé. A pozor tady, s přehledem pod vodou, bez problémů. A tak se nám to zvuky vysud a pokud se nám to zvuky. Thank you.
ale zatím mezičas 5.39. Ale pozor, ze stran, ze stran, ze stran, ze stran. Ne, sklouzá od dolů. Ano, tam jeden z cvičitelů, konkrétně Dan, radí, pracuj nohama. Ano, máme odtroubený druhý lahváč. No a teď se podíváme, jak třetí z tohoto týmu dokáže zužitkovat jejich dosavadně nejlepší mezičas 6 minut 19 sekund. Máme odtroubený třetí lahváč a teď už